světě, který je plný zmatku a chaosu, je důležité vědět, kam směřuje můj život. Je důležité mít jasno a rozumět tomu, co se vlastně děje. Je to tak? Chtěli byste rozumět tomu, co se děje a svým vlastním životům? Já bych chtěl vědět. A máme tu obrovskou milost, že je to možné. Pán mi dal takový obraz našeho života. Náš život je jako plachetnice. Já jsem tady zvolil tuhletu plachetnici. Ta česká vlajka, to není nějaký fake, ale to je skutečně česká plachetnice. La Grace. Je to taková replika historické lodi, protože jeden Moravan, jmenoval se Heřman, a ten po bitvě na Bílé hoře odešel do Ameriky a tam, kromě toho, že vlastnil loď, byl to kartograf a spoustu dalších věcí, takže byl velmi známý a je známý jako Morava. A tohleto je replika jako jeho loď, nebo ten název hlavně. Chci mluvit o té plachetnici jako o našem životě. Bůh nás stvořil k tomu, abychom vypluli, abychom naplnili cíl plavby. Každého jednoho z nás, ať jste věřící nebo nejste, Bůh nás stvořil a chce, abychom pluli a naplnili cíl plavby. Dal do nás život a my jsme se narodili. Ale naše plavba bez Boha, bez Božího vedení, byla plavba bloudění. Já jsem takhle bloudil 21 let. Ta plavba vypadá tak, že občas zakotvíte v nějaké přístavu. Je tam spousta problémů, spousta své vole. Odplouváte z části poničení a plujete dál. Často nevíte kam, až se před vámi zase něco objeví a zase někde zakotvíte v přístavu. Takhle vypadá život bez Boha. Možná jste slyšeli někdy název Bludný Holanďan. To byla holandská loď, která vlastně plula bez posádky. Prostě plula tam, kam ji vítr a proudy zaháněly. Tak vypadá náš život bez Boha, bez Božího vedení, jako Bludný Holanďan. Ale co udělal Bůh? Bůh nabídl nám, dal nám milost a nabídl nám znovu začít. Vyčistil, opravil tu loď, dal nový náklad a taky dal ten nový cíl pro nás. A mnozí z nás jsme to prožili ve svém životě. Mnozí z nás už takhle plujeme roky. A možná, že jsou tu někteří, kteří plují jenom pár dnů. Nebo někteří ještě nepochopili, že Bůh jim nabízí tuto možnost. Jestli je tvoje loď poničená, jestli teda nevíš svůj cíl, a možná už ten náklad, který si dostal, je rozbitý. Bůh je ten, který může tvoji loď spravit. Skutečně každého, ať je poničená jakkoliv, Bůh je ten, který opraví cokoliv máte poničené. A já vás tímto zvu a vybízím. Přijměte tu jeho nabídku. On opravuje, uzdravuje, dává nový náklad. Taky dává nový cíl. A je to úžasné plout za tím cílem, který má smysl. A rozumět tomu, proč pluju, co je mou náplní. Stává se nám, že na té cestě zakotvíme v nějakém přístavu. Je to přístav, který se nám líbí. A je tam bezpečí, je tam pohodlí a je tam dobře. A stalo se to mnoha lidem, kteří zakotvili v tom přístavu a kotví tam. A nenaplňují ten cíl té plavby. A ztratili směr, často ztratili cíl a často už nemají vítr v plachtách. A může se to stát vlastně těm, kteří dobře vypluli, ale spokojili se s něčím, co ten přístav nabízel. A já jenom vím, že tahle ta doba, tyhle ty události, které se odehrávají,
to je vybídnutí pro nás. Teď je čas opustit ten přístav. Pokud kotvíte v tom přístavu bezpečí, pohodlí, je potřeba vyplout. Musíme vyplout. Jak to udělat? My lidé často hledáme nějaké jednoduché návody. Takové ty instantní věci. Přijdu, rozbalím, zaliju s ním. A takhle často hledáme návody i ve svém životě. Něco, co rychle pomůže. Něco, co vypiju a najednou budu v pořádku. A takhle to není. A člověk, aby mohl znovu vyplout, tak musí vynaložit úsilí. A často lidé očekávají nějaké nové učení, které jim přinese tu věc. Můžeš zůstat v tom přístavu. Ať nemusíš vyplout. Všechno je v pořádku. Není to v pořádku. My potřebujeme zvednout kotvy a uvolnit kotvící lana. Ale pokud loď dlouho kotví na jednom místě, tak je těžké ty kotvy a ty lana uvolnit, protože jsou zarostlá vegetací. Stuhlá solí a povětrnostními podmínkami. A je často nutné ty lana přeseknout. Jsou to lana, které nás drží v tom přístavu a my je musíme přeseknout, my se jich musíme zbavit, musíme zvednout kotvy a musíme vyplout. Co to pro nás znamená? Odstranit všechno, co nám brání ve vyplutí. Můžeme si přečíst teďka z listu Židům z 12. kapitoly od 1. do 4. verše. Proto i my obklopení takovým zástupem svědků odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí. A vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž. Nedbaj na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všechno on musel snést od hříšníků, abyste neuchapovali a neklesali na duchu. Ještě jste v zápase s hříchem, nemuseli prolít svou krev. Jako první je tu uvedeno, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí. Jsou tu dvě věci jmenované, je tu přítěž a hřích. To, co je hřích, tomu rozumíme. V Galackým 5. kapitole 19. verši nebo 19. verše napsáno. Hříchem je vlastně všechno, co děláme my ve své voli. A to je necudnost, nečistota, bezuznost, modlářství, čarodějství, rozbroje, hádky, žárlivost, vášeň, podlost, rozpory, rozkoly, závist, opilství, nestřídmost a podobné věci. Rozumíme tomu, co to je hřích. Je to napsáno, že máme odhodit tento hřích. Bůh nám dává moc to udělat. Udělejme to. Odhodíme všechny tyto věci. Ale pak je to přítěž. Co to je ta přítěž? Rozumím tomu tak, že přítěž není hřích. Přítěž není to, co jsem teďka četl, ale přítěž může být něco, co je dobré. Ale přesto je to přítěž pro tu loď. Jo, přesto je to něco, co brání tomu vyplutí. Může to být třeba práce navíc. Někdo koupí pole proto, aby mohl více obdělávat, více vydělávat. Může to být starost o další věci. Vezme si prostě něco, co chce budovat. Ale pokud to není to, co po něm chce Bůh, tak je to vlastně přítěž v jeho životě. A může to být hezké, může to skutečně fungovat, může to přinášet dobré ovoce. Ale pokud je to přítěž, tak ta loď zůstává v tom přístavu a nenaplní cíl plavby. Může to být zábava. Mnozí lidé ve svém životě, a my žijeme v kultuře, kde můžete mít zábavu, jako chcete. Žít trochu více na východ. Asi bychom té zábavy tolik neměli a nevyhledávali. Víc bychom se starali o živobytí. Takže odhodíme přítěž. To může být, jak říkám, něco, co je dobré, není to hříchem, ale co zatěžuje náš život, co nám brání. Je to něco, co nás spojuje s tímto světem a my něco budujeme. Možná si vzpomínáte na to, co říkal Ježíš o tom muži, v tom podobenství, jak si stavěl stodoly větší a větší, protože se mu dařilo. A odpověď byla, Boží, taková blázne, ještě této noci si vyžádají tvůj život. To znamená, že bylo to něco, co ho
drželo, poutalo tady k tomuto světu a netušilo, že se blíží okamžik, kdy se setká s Bohem. A všechny ty stojoly a to bohatství jenom k ničemu, protože tam nic takového neobstojí. Další bodem, který tam je, vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo. S pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Vytrvejme v běhu, vytrvalost. Já mám problém s vytrvalostí. Já jsem byl dobrý, když jsem běhal 60 metrů. Ale když jsme měli běhat kilometr a půl, jsem měl problém. Ta vytrvalost mě konkrétně chyběla. Jsou zase vytrvalci, kteří dokáží uběhnout maraton. A Bůh nás tady vybízí, buďme vytrvali. Vytrvejme v tom běhu. Vytrvejme na té cestě k Bohu. Je to těžké. Jestli jste někdy slyšeli rozhovory s maratonci, tak oni říkají, že potká v tom běhu, je potká několik krizí. A oni buď to vzdají, anebo tu krizi překonají a běží dál. Oni musí běžet. Jo? A to, co je důležité, je tady napsáno. S pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. My musíme upírat svůj pohled na Ježíše Krista. Potom ty krize, ty překážky, které na té cestě máme, budou pro nás překonatelné, protože se budeme dívat na Ježíše Krista. A na co se máme dívat? Je napsáno, místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž, nedba je na potupu. Proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všechno on musel snést od hříšníku, abyste neochvalovali a neklesali na duchu. Ještě jste v zápase s hříchem nemuseli prolít svou krev. Měně pořád na mysli tu věc, co musel Ježíš vykonat pro nás, aby nám dal život. Tu bolest, to utrpení. On to dokonal. A říká, že pokud ho chceme následovat, pokud chceme jít po jeho cestě, budeme mít pronásledování, budeme mít protivenství. Takže cesta s Ježíšem není cesta snadná, ale vede k dobrému cíli. A my se musíme dívat na Krista. Pokud prožíváte nějakou těžkost, podívejte se na něj. Co musel on vytrpět, co musel on snést, abyste neochabovali a mohli si říct, Ježíš tohle pro mě udělal. Já teď musím udělat zase něco pro něj. Dalším důležitým, co máme udělat, abychom vypluli, je roztáhnout plachty. Už jsme se zbavili toho přístavu, už nás někdo poslal na to moře a my jako plachetnice, každá plachetnice musí roztáhnout plachty, aby mohla plout, aby mohla udržovat směr. Pro nás to znamená, že i my se musíme otevřít vanutí toho větru, vanutí Ducha Svatého. Zase použiju z listu Židům z 12. kapitoly, od 12. verše. Posilněte proto své zrnulé ruce i klesající kolena a vykročte jistým krokem, aby to, co je chromé, docela neschromlo, ale naopak se uzdravilo. Usilujte o pokoj se všemi a o svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Dbejte na to, ať nikdo nepromeškrá Boží milost, ať se nerozbují nějaký jedovatý kořen, který by nakazil mnohé. Ať nikdo není nevěrný a bezbožný jako Ezau, který prodal prvorozenství za jediný pokrm. Víte přece, že když se potom chtěl stát dědicem požehnání, byl odmítnut, neměl už příležitost k nápravě, ačkoliv s pláčem hledal. Co to znamená otevřít se vanutí Ducha Svatého? Jako první je posilněte proto své zemdlové ruce i klesající kolena. Když toto čtu, tak vždycky vidím ruce nahoře. Člověka, který stojí, má ruce nahoře. Co ten člověk dělá? Modlí se, uctívá. Takový mužem byl třeba Mojžíš. Vždycky si vzpomenu na tu bitvu, kdy Izrael, který vedl Josue, bojovali proti Amalekitům a Mojžíš byl na té hoře a měl zvednuté ruce. Modlil se, uctíval. A Bůh žehnal a ta bitva byla vítězná. Jenomže začal ochalovat. Začaly jeho ruce i kolena klesat. A pak tam přišli bratři, Áron a Chůr, kteří mu dali kámen, aby si mohl sednout na ten kámen a drželi ruce, aby je mohl mít stále takhle vystřené Bohu. Pro mě to znamená modlitba a uctívání. Potřebujeme být v modlitbách a uctívání, aby Duch Svatý mohl panovat v našich životech.
Vykročme jistým krokem, aby to, co je chromé, docela neschromlo, ale naopak se uzdravilo. Vykročme jistým krokem. Nepochybuj. I když se věci zdají jinak, věř Božímu slovu. Bůh říká, že Boží království zvítězí. Když se podíváme kolem, vidíme, kolik je špíny, kolik je hříchu, kolik je nepravostí. Jako by to království nevítězilo. Ne, věřme Božímu slovu. Věřme Bohu. Cokoliv se děje, věřte. Nepochybujme. Upněme se k tomu, protože nikdo z těch, kteří se upnuli na Boží slovo a nic nelitovali. Takže je to Boží slovo, které je pro nás tím ujištěním. Věřme. Usilujme o pokoj se všemi a o svatost, bez když nikdo nespatří Pánu. Usilujme o pokoj. My bychom měli být těmi, kteří působí pokoj. Tak jako Ježíš říká, že se od něj máme učit. A pokoj, my nejsme žádní revolucionáři. My bychom neměli dělat převraty. Naopak, my budeme bojovat duchovní boj, ne ten lidský. Proto bychom měli působit pokoj. A svatost? Svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Usilujte o svatost. Co to je svatost? Je to vlastně oddělení od špatných věcí, oddělení od hříchu, oddělení od tohoto světa. Není to to, že se uzavřeme do kláštera, ale je to to, že nebudu ve svém životě přijímat žádný hřích, že budu dávat stranu všechno, co je nepravost tohoto světa. Dbejte na to, ať nikdo nepromyšká Boží milost, ať se nerozbují nějaký jedovatý kořen, který by nakazil mnohé. Je tu velké nebezpečí, protože ten zlý zasevá zlé věci. A je tu varování před jedovatým kořenem, který může nakazit mnohé. Co to je ten jedovatý kořen? Může to být falešné učení. Falešné učení, které vede k postojům, ke zlým postojům, k věcem, těm, to zpochybňování těch božích principů, ať už se to týká homosexuality, vůči autoritám a další věci, které se objevují silněji a silněji. Dbejte na to. Ať se nerozbují nějaký jedovatý kořen, který by nakazil mnohé. Tyhle ty věci musíme jasně pojmenovat. Musíme se jasně postavit za to, co je Boží věc. Ne to, co tento svět pokládá za dobré. Ať nikdo není nevěrný a bezbožný jako Ezau, který prodal prvorozenství za jediný pokrm. Co se stalo s Ezauem? Ezau vlastně řekl, k čemu mi je teďka Boží požehnání, když mám hlad. Já se potřebuji najíst. K čemu mi je to, že mi někdo zaslibuje, že budu mít bohatství a požehnání Boha. Já teď jsem hladový. A spousta lidí a tento svět tlačí k tomu, abychom si řekli, teď potřebuješ. Teď udělej všechno pro to, abys teď měl ty věci. A můžeme se zříct toho Božího zaslíbení. Můžeme se zříct si toho požehnání, které nám udává. Vyměnit tu časnost, tu spokojenost, časnost za věčnost. Takže udělejme tyto věci, aby Duch Svatý mohl vanout. Naše plachty budou roztáhlé. Zvedli jsme kotvy, uvolnili jsme loď od toho přístavu, roztáhli jsme plachty a teď je potřeba vyplout vzhůru k naplnění cíle plavby. A cíl plavby není domovský přístav. Rozumíte? Když vyplouvá loď, tak se jim můžou ptát, kam plujete? Co je vaším cílem? Oni řeknou, vrátit se domů. Tak si řeknete, to je divné. Jaký je váš cíl? No, my teď pojedeme do těch přístavů. Tam budeme obchodovat a když naplníme ten cíl, tak se vrátíme do toho svého domovského přístavu. A já věřím tomu, že i takhle máme přemýšlet. Protože mnozí křesťané si myslí, že cílem je vrátit se domů. A samozřejmě chceme se vrátit domů, odkud jsme přišli. A já věřím, že to zaslíbení máme, že se na to těšíme. Ale máme tady nějaký cíl plavby a o tom chci mluvit. Takže co je cílem našeho života? Je to především naplnění Boží vůle pro nás. Každý z nás musí hledat, k
čemu Bůh povolal. Každý z nás má povolání. Bůh stvořil tu plachetnici, dal jí náklad a dal jí ten cíl. A očekává jí doma, jakmile ten cíl ta loď naplní. Čteme v listě Židům 12. kapitolu 25. verše. Varujte se tedy odmítnout toho, kdo k vám mluví. Jestliže neunikli trestu ti, kdo odmítli tlumočníka Božích příkazů na zemi, tím spíše neunikneme my, odvrátili my se od toho, který mluví z nebe. Jeho hlas tedy zatřásl zemí, nyní však slibuje. Ještě jednou otřesu, nejen zemí, nýbrž i nebe. Těmito slovy naznačuje, že otřese vším stvořením a promění je, aby zůstalo jen to, co je neotřesitelné. Buďme vděční za to, že dostáváme neotřesitelné království, a slušme proto Bohu tak, jak se jemu líbí, s bázní a s úctou, když náš Bůh je oheň strahující. Varujte se tedy odmítnout toho, kdo k vám mluví z nebe. Duch svatý k nám promlouvá, ke každému z nás, proto byl poslán, proto Ježíš řekl, je dobré, bych odešel, protože já odejdu a pošlu vám přímluvce, pošlu vám Ducha svatého, který vás uvede do veškeré pravdy, který vás bude provázet, který bude vaším pomocníkem. A on nás uvádí do veškerých božích věcí. A jeho hlas k nám je ale tichý. To není ten křik tohoto světa, který řve a huláka, který láká. Ne, jeho hlas je tichý. A my ho zaslechneme tehdy, když budeme ve stišení. Když stišíme svoje myšlenky, když prostě se soustředím na to, pane, co bych chtěl říct? Já jsem tady a já chci naplnit svůj cíl. Mluv ke mně. Co mám dělat? A budeme ve stišení naslouchat Bohu. Věřte, je to tichý hlas, ale je silný hlas. Buďme vděční za to, že dostáváme neotřesitelné království. Vděčnost. V našich srdcích by měla být vděčnost. Uvědomte si, že jsme dostali něco, co je neotřesitelné. Tento svět se otřásá v základech. A my máme něco, co je neotřesitelné. S čím nikdo nikdy nepohne. Ať se děje cokoliv, Boží zaslíbení, láska, věrnost zůstává. My se nemusíme bát vůbec ničeho, co přijde. Nevíme, co všechno čeká tento svět. Já si vzpomínám, když jsme tu byli na Silvestra, nikdo z nás netušil, že se odehraje něco s koronavirem a mohou přijít i další horší věci. Ale my víme, že máme neotřesitelné království. Věci, kterými nic neotřese. A jsou pevné, jsou s námi. A poslední, slušme proto Bohu, jak se jemu líbí, s bázní a s úctou. To je to naše poslání. Slušme Bohu tak, jak se líbí jemu, s bázní a úctou. Víte, mnozí lidé slouží Bohu tak, jak se líbí jim. A to je špatně. Můžou zatím být špatné motivy. Můžou sloužit pro obdiv. Mohou sloužit pro seberealizaci. Mohou sloužit pro zásluhy. Protože si chtějí nějakým způsobem zasloužit nebo odčinit svoje hříchy, zasloužit to dobré. Toto všechno jsou špatné postoje. V 1. Korinským 3. kapitole píše Pavel o tom základu, kterým je Kristus, na kterém my stavíme. A je to napsáno, že někdo staví ze zlata, stříbra, drahého kamení. To je dobré, to jsou dobré motivy. To je to, že naplňujeme Boží povolání, že to děláme pro jeho lásku, pro to, co pro nás udělal, z lásky k lidem. A nebo ze dřeva, trávy, slámy, a to jsou lidé, kteří mají k tomu ty špatné motivy. Tady je zajímavý úsek v té 3. kapitole 1. Korinským, ten si přečtěte. Je tam napsáno, že přijde onen den, který přijde v ohni a prozkouší dílo každého z nás. Je napsáno, že obstojí to dílo, které bylo ze zlata, stříbra, drahého kamení. To je s těmi dobrými motivy. To dílo, které bylo ze dřeva, právě sám schoří. Ten člověk sice bude zachráněn, tam napsáno, ale projde ohněm. A já si přeju, aby nikdo z nás nemusel projít tímhletím ohněm. Věřím, že to bude prostě to, že najednou vidí, já jsem celý život jako křesťan naplňoval něco, co bylo jenom moje vlastní vůle. Já jsem Bohu sloužil jenom podle vlastního pochopení a neptal jsem se Bohu na tvojí vůli. Takže
Cílem naší plavby je skutečně naplňovat Boží vůli, ale musíme se na ní ptát. Nesmíme si my určit, Bože, tak já budu dělat toto. Bože, co ty chceš, abych to mal? Jak chceš, abych to vykonal? Použij si mě. Jsem na konci. Roztáhni plachty pro vanutí Ducha Svatého. Uvolni se ze všeho, co tě drží. Ze všech těch pout a věcí, těch přítěží. Vypluj ve víře k cíli plavby. Vypluj, abys naplnil Boží vůli pro tvůj život. A Bůh tě čeká v tom domovském přístavu. Každý jedno z nás. Ale máme cíl plavby. Musíme něco naplnit. A Bůh chce, abychom vypluli. Teď je ten čas, abychom vypluli. Teď. Já bych chtěl, abychom se slyšeli. Jestli se tě dotklo to slovo, jestli se tě Bůh dotkl vnitru, něčem z těch věcí, skloníme se teďka k modlitbě a modlíme se. Řekni nám to. A potom naplníme to, co máme. Mám pro vás domácí úkol. Přečtěte si Židům 12. kapitolu v kontextu s tímto slovem. Vzpomeňte se na plachetnici, protože vy jste tou plachetnici, kterou Bůh stvořil a chce, aby naplnila cíl plavby. Otče náš v nebesích, já ti děkuju za to, že nás miluješ, že ti na nás záleží. Ty jsi nám, Pane, dal život. Ty jsi nás poslal na tu plavbu, Pane. A ty nás chceš také vést svým Duchem Svatým. Tak nám, Pane, pomoz, abychom se mohli, Pane můj, vzdát všech těch přítěží, abychom mohli ještě vytáhnout kotvy a vyplout z toho přístavu, kde jsme byli spokojeni, ale naplňovali jsme cíl plavby, Pane. Pomoz nám, abychom mohli mít vždycky roztažené plachty a plout, Pane, v plné rychlosti, v tom plném větru Ducha Svatého. Pane, veď nás, abychom byli užiteční na Božím díle, abychom naplnili to, k čemu jsi nás povolal. Pane, abychom mohli se setkat v tom domovském přístavu, kde nás očekáváš, Pane, s tou odměnou. Pane, dej, aby i tam jsme mohli mít, Pane, tu odměnu a nebyli zahambeni, že jsme jednali jen své volně, ale že jsme jednali podle tvé vůle, Pane. Já tě prosím za každého bratra, za každou sestru, za každého člověka na tomto místě. Pane, veď nás. Veď nás v této době, která je zmatená. Veď nás v tomto světě, který se třese do svého nepřesitelného království. Ať tobě vzejde sláva. Amen. Nebude to snadné, ta plavba. Jakmile opustíte přístav, je tu nebezpečí. Jsou tu bouře, jsou tu nástrahy, jako jsou útesy a podobně. Ale s Boží pomocí to zvládne. Amen.